Dobrý den, vítáme vás u 10. vydání zpravodajství Kotva regionu k 8. březnu 2018 v délce 4 hodin. Každá naše hodina vysílání začíná v každou celou hodinu zimního času. V první hodině nejprve uvádíme reportáže z ostatků v Lipůvce a Moravských Kněžicích. Ve druhé hodině uvádíme reportáž z první části vyhlašování kuřimského sportovce roku 2017. Ve třetí hodině nejprve uvádíme druhou část vyhlašování kuřimského sportovce roku 2017, poté vás zavedeme na plavecké závody v Blansku v sobotu 3. března za účasti plavců plaveckého klubu Kuřim. Ve čtvrté hodině vysíláme nejprve vzpomínku na oslavy narozenin prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, který jsme zaznamenali 7. března roku 2000 v sále u Vodků, a odhalení Masarykova kamene na Kuřimské hoře 3. července 2004, když Kuřimská hora byla v roce 1937 přejmenována na Masarykovu horu. Ve druhé reportáži vás zavedeme obrazem na takzvanou Hubertovu jízdu z roku 1997 v Moravských Kněžicích, když ve zvukové stopě většinou není nic než hučení větru. Takže to hučení vyměníme za hudební vánek kuřimské country kapely Rentieri, který se natočil 6. března v country baru Kuřimské Sokolovny. A tuto obrazově hudební pohlednici i s kapelou Rentieri věnujeme především všem ženám jako blahopřání k jejich svátku MDŽ 8. března. Ve třetím příspěvku vysíláme teleshopping o možném výskytu poruch a závad při připojení účastníků k rozvodům kabelové televize kdekoliv. Poruchová telefonní čísla jsou však platná jen pro Kuřim.